Hello, my friends, vám vítejte u dalšího videa. Takže viděl jsem ten furry film, ale protože my jsme seriózní médium, tak ho budeme nazývat jeho pravým názvem Strašpitlík druhý pokus. Ano, když Disney naposledy vytvořil svět obývaný výhradně antropomorfními, takhle se tomu říká, nemám se množí ponětík, a nějakými prostě zvířaty, tak to nedopadlo úplně slavně. Někteří dokonce říkají, že se jedná o úplně nejhorší Disney film všech dob, což je docela odvážné tvrzení, vzhledem k tomu, že Disney tady s námi už přes 90 let. A po 11 letech se rozhodli, že to zkusí znovu. Nejdřív jsem si myslel, že se bude jednat o normální Disneyho film, ale potom... A především díky tomu jsem se o ně začal více zajímat i já. A na mé názory se podíváme právě dnes. Pro hodnocení budu používat klíč, který používá youtuber Animat, což je jeden z největších youtuberů, který se zabývá animací. Hodnocení budete dělat do tří kategorií. Ty kategorie jsou příběh, animace a postavy. A bez dalších zbytečných prodlev můžeme začít. Hlavní postavou je králičice Judy Hopps, neboli Hop. Kava, myslím v češtině, já už si to ani nepamatuju, jak se přesně to jméno říká, ale to je úplně jedno. Která celý svůj život touží potom stát se policistkou. To má ale jeden velký háček, ale velice jednoduchý háček. A ten háček je, že je králík. A králice se nemohou stávat policisty, protože diskriminace. Navzdory tomu všemu si ale svůj sen splní a později získá svůj první případ, jakožto inspektorka. Během vyšetřování tohoto případu se setká s možným svědkem, lišákem Nickem Wildem, a díky několika okolnostem začnou tento případ vyšetřovat spolu. Na první pohled se vám může zdát, že se jedná o standardní příběh typu Polda a jeho parťák. A měli byste naprostou pravdu, alespoň z části, jelikož od určité chvíle se děje a celá atmosféra razantně změní a stane se poměrně temnější. Ne tedy, že by předtím byla nějak přehnaně veselá. Právě naopak, jedná se o jeden z nejtemnějších a nejvážnějších Disneyho filmů za poslední léta. To neznamená, že by se v Zootropolis neobjevovaly žádné vtipy. I když ten nejlepší jsme viděli v traileru, děkuji, ale je jich podstatně méně, než byste od filmu tohoto typu čekali. Příběh je taky docela nabitý, marně si vzpomínám na to, když jsem naposledy viděl animovaný film, kde by se toho tolik stalo, kde bylo tolik zvratů a tolik příběhových úseků a spoustu různých věcí. Také nevidíte příliš často animovaný film, obzvlášť ne od Disneyho, jehož hlavními tématy jsou šikana, předsudky a rasismus. Zootropolis ale všechny tyto problémy podává takovým alegorickým, výborným způsobem, kdy je ukazuje na konfliktech mezi dravci a kořistí. A celkově je příběh absolutně úžasný a jeden z nejlepších, které Disney možná i kdy vytvořil. Jedno slovo. Disney. Tohle slovo vždy znamenalo a asi vždy bude znamenat naprostý vrchol animace. Ovšem, v Zootropolis jdou ještě o kousek dál. Obrovskou spoustu kreativity autoři vychrili již v samotném designu celé Zootropole. Zatímco ve Strašpitlíkovi jsme měli možnost vidět město, které bylo úplně normální, akorát v něm prostě čirou náhodou žila zvířata, tak je Zootropolis vytvořené speciálně tak, aby v něm mohli žít bez problémů pospolu živočichové všech možných velikostí. Nejenom, že je město samotné rozděleno do několika čtvrtí podle biotopů, aby mohla zvířata žít ve svém přirozeném prostředí, ale obrovská spousta práce je v detailech. V paměti mi například utkvěl speciální jízdní pruh pro malá zvířata, aby se nemusela zapojovat do normální automobilové dopravy, jelikož potom by se nejspíše stávaly tragédie, jelikož taková malá auta se velice snadno přehlédnou. Takže pro ně speciálně vytvořili pruh, aby mohli bez problémů také používat svá motorová vozidla. Ale samotný design je jedna část animace a není jedinou částí, která je tady naprosto neuvěřitelná. Druhou věcí, kterou chci zmínit, je nasvícení. Nevím, jestli Disney používá nový engine, ale některé scény na některé záběry mi přišly dokonce na úrovni Tintina, což je film, který má absolutně nejlepší animaci všech dob, myslím, že bez diskuzí. Obzvláště ve chvílích, kdy se do akce zapojí umělá světla, takže především v nočních scénách nebo ve v interiérech je práce světla a stínu naprosto neskutečná. A nakonec musím zmínit samotnou animaci postav. Nikde jsem neslyšel, že by Disney k tomuto filmu používal motion capture, ale v určitých chvílích tomu prostě nechcete věřit, že by ho nepoužil. Výrazy postav jsou podle mě ty nejlepší za celou dobu Disneyho 3D filmu, což je poměrně zvláštní vzhledem k tomu, že naprosto všechny postavy jsou zvířata.
Na druhou stranu Disney má pár let zkušeností s animováním zvířat, takže možná se tady projevují. Ale opravdu, pokud porovnáte Zootropolis například ze 3 roky starým Ledovým královstvím, tak je rozdíl absolutně propastný, co se týče animace samotných postav. Tohle je podle mě snad poprvé, kdy Disney překonal Pixar, co se týče kvality animace. Tudíž naprosto bezesporu nejlepší Disneyho 3D animace zatím všech dob. Jak už jsem říkal, hlavní postavou je Judy Hopps, neboli Judy Hopkava. Myslím, nevím to jistě, takže se omlouvám, pokud to říkám špatně. Což je cílevědomá králičice, která je ale zároveň trochu nejím, co se týče života v Zootropolis. Naproti tomu Nick je mazaný lišák, který ví o Zootropolis prakticky všechno, co o vědě jde. A tihle dva spolu fungují naprosto dokonale. Jejich vzájemný vztah je rozhodně jedním z nejsilnějších prvků celého filmu. Pokud tvoříte film tohoto typu, tedy Polda a jeho parťák, je nesmírně důležité, aby ty postavy šly k sobě, protože pokud k sobě nepůjdou až tak dobře, tak celý film zákonitě selže. Oba navíc za dobu filmu projdou určitým vývojem, což je dalším základním stavebním kamenem dobrých postav. A opět si klidně troufám říct, že lepší hlavní postavy Disney už dlouho neměl. Vedlejší postavy sice z větší části pouze doplní příběh, na druhou stranu od toho také vedlejší postavy jsou, ale přesto se nejedná o žádná náhodná individua bez osobnosti. Opět za postavy velký palec nahoru a doufám, že Disney bude v těchto kvalitách pokračovat i nadále. Zootropolis je jedním z největších překvapení posledních let. Výborně odvyprávěný příběh, který je vážnější, než byste u Disneyho čekali. Celkově se tak nějak zdá, že takové vážnější příběhy jsou takovým trendem posledních let, tedy aspoň co se týče korporátu Disneyho. Stačí se podívat na minulý rok a v hlavě, který úspěšně po 5 nebo 6 letech, teď jsem úplně jistý, odsunul Jak vycvičit draka na druhé místo na pořadí žebříčku mých nejoblíbenějších animovaných filmů. Ovšem teď, pouze po pár měsících, tento žebříček musím znovu promýšlet. Zootropolis je zcela bezkonkurenční prozatím, co se týče aspoň minimálně tohoto roku, na druhou stranu zase tak velkou konkurenci neměl zatím. Ty další filmy, které potenciálně můžou být dobré, teprve přijdou. Já vám děkuji za pozornost, pokud se vám recenze líbila a máte zájem o další, tak tohle video lajkujte, sdílejte, váš názor napište do komentářů, ať už na samotný film nebo na tuto recenzi. A já bych se sem brzo tím rozjistil hypanet, a my se vykonujeme dalšího gameplay nebo jakokoliv jiného videa. Mimochodem, nemůže mi někdo z vás do Teslavy Try Everything, abych tu píseň nemusel slyšet celý den. Děkuji mnohokrát. A ten problém je, že je prostě králík a králíci se nemohou stávat policisté, policisty, čeština, složitý jazyk. Alespoň z části, jelikož od určité chvíle, moment, co to tam vůbec je napsaný, alespoň z části, protože od jisté chvíle, já si to nezapamatuju, jednu větu si nedokážu zapamatovat.